táta byl mistrem svého řemesla. Jeho sláva široce se roznesla. Znal přiložit ruce k dílu, znal taky vtip, nejen sílu. Takový můj táta byl. Profese se dědí z otce na syna. Tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů dědí děti, pro svou práci zaujetí. Taková, taková, taková je rodina. Mladý vojvoda Vindsorský navštívil Francii, konala se slavnostní hostina, při něž číšník naléval pravé burgundské, samozřejmě nejlepší ročník. Vojvoda uchopil sklenici a přiložil ji ke rtům. Promiňte, pijeme-li takovéhle víno, pozvedneme nejprve sklenku k oku a obdivujeme barvu vína. Potom čichem a vychutnáváme vůni. A pak pijeme. Kde pak? Pak o vínu mluvíme. Tak opravil vévodu ministr. Historie nezachovala žádnou zprávu o tom, zdali o vínu jenom mluvili nebo je také pili. Zřejmě obojí. My ovšem dnes o vínu mluvit budeme, protože dobré víno tvoří dobrou krev. A dobrá krev je předpokladem dobré nálady. No a dobrá nálada automaticky přináší dobré myšlenky. A dobré myšlenky přinášejí dobré skutky. Dobré skutky pak dělají člověka člověkem. A kvůli tomu, a nejen kvůli tomu, budeme dnes hovořit o vínu. Ani ne tak o vínu, jako spíš s lidmi a o lidech, kteří z vinné révy vyrábějí ten nejlahodnější a nejhýričtější nápoj. To řekl, prosím, Louis Pasteur. Říká se, že víno je nápoj Bohu. Něco na tom asi bude, protože na jedné řecké váze z roku 450 před naším letopočtem je zobrazen bůh Dionýzos, jak převáží z Malé Asie do Řecka vinnou révu a také umění vyrábět z vinné révy víno. U nás jsou tři vinařské oblasti. Jihozápadní Slovensko, Jižní Morava a takzvaná Česká vinohradnická oblast. Já si myslím, Pavlo, že když jsme na Moravě, tak začneme na domácí půdě. Ano, jihomoravské vinohrady se táhnou od Znojma přes Mikulov, Bzenec až po Uherské Hradiště. No a právě z Mikulova je Milan Ondrašík, samostatný technolog moravských vinařských závodů. Jeho syn také Milan, který pracuje jako mistr sektárny tamtéž. A konečně v moravských vinařských závodech pracuje i Pavel, mladší syn, který je chladírenským mechanikem. Takže se mohu ptát, čím byl váš otec? No tak po přestěhování ze starého města Uherského Hradiště do Mikulova v roce 45. otec začal hospodařit. A měl samozřejmě i kousek té viničky, no a kousek toho sklepního hospodářství, tudíž trochu toho vína jsme taky dělali. Takže byl vinařem. Takže byl vinařem, ano. No a já prakticky jsem začínal s ním, tudíž od malička jsem se přiučoval. No a pak po skončení studií jsem nastoupil praxi v moravských vinařských závodech v Mikulově, kde pracuji dodnes. Jestli dobře počítám, tak je to víc než 30 let, přestože tedy váš podnik změnil názvy, vy jste mu zůstal věrný. Ano. Pro zajímavost, každá země má své speciality. Vinařská země samozřejmě. Francouzi mají, jak už tam říkali, burgundské víno, Châteauneuf du Pape nebo Beaujolais. Maďaři mají to kajské, vzpomínejte, Jugoslávci mají ty kaštelety a tak dále. Jaké speciality máte vy? No tak my jako Mikulovský závod konkrétně speciality máme Mikulovskou romanci bílou, poezii, pálavské bílé, pak sekty. Vy jste řekl, že vyrábíte romanci, poezii, to jsou takové poetické názvy a vaše funkce technologa, to nějak nejde dohromady. Ano, jistě. No tak moje práce spočívá v tom, že prostě musím organizovat, řídit a kontrolovat celou výrobu. To znamená od prvopočátku, od zpracování hroznů až po finální výrobek v lahvích. Jenomže já jsem si myslela, že taková technologie vína, už protože víno se dělá od nepaměti, že už je hotová. No tak měla by být, ovšem není tomu tak doslova, protože víno je neustále živé, živá věc, se kterou se musí z roku na rok opravdu jinak zacházet. Některé léta jsou příznivé pro vinaře, některé jsou naopak nepříznivé, tudíž ta technologie vlastně se musí podle tohoto řídit. Či některá léta jsou příznivá pro technologa a některá jsou nepříznivá pro technologa. Může se to říct tak. Já mám trochu strach, že nám
po tomhle pořadu budou vyčítat, že děláme nějakou reklamu vínu nebo pití vína. Vůbec, jaký je váš názor jako vinařů na to? No tak já myslím, že to není tak doslova pravdou, protože víno je nejzdravější, sice alkoholický nápoj, ale nejzdravější k pití oproti destilátům a pivům a tak dále. Víno takže jste pro pití vína. Jak je to u vás s pitím vína, tedy osobně? Tak osobně u mě doma nepravidelně, no a v zaměstnání pochopitelně dá se říct pravidelně, skoro denně. Víte, my už jsme slyšeli tady názor Louis Pastera a moderní věda tam mu dává za pravdu, protože ve vínu našla na 60 velice důležitých věcí. A pravdu taky. Taky, které jsou prý nezbytné pro organismus člověka. Je to pravda? Vy s tím souhlasíte, já předpokládám. To ještě taky Fleming řekl, který je výrobcem penicilinu, že penicilin lidi léčí, ale víno obšťastňuje. Měl pravdu, souhlasíme. Já se teď ovšem obrátím k synům. Milane, otec vás jako vinař uvítal na světě vínem? No, taky vínem, i když jakmile se to oznámil spoluzaměstnancům, tak ti nic jiného neměli na paměti, než mě hezky vykoupat ve vodě. Celého od paty až k hlavě. Takže měli by vás hodit do vína, když to by to bylo stylové. Ale... No, tak to by bylo škoda toho vína, pochopitelně. Já jsem že by to bylo úplně proti předpisům vinařů. Tak ale k vaší práci mistra sektárny. No tak to od začátku by to asi bylo takhle, no. Já jako malé dítě už jsem začal s otcem pracovat, samozřejmě hned taky na vinici, doma ve sklepě, no a otec byl, tak říkajíc, mým prvním učitelem, hned, že. No a tak to šlo rok po roku, až jsem skončil základní vzdělání, přišla učňovská škola, střední zemědělská škola ve Valticích, no a odtud potom po jejím ukončení jsem nastoupil v Moravských vinařských závodech. No a tady mě čekalo jedno překvapení za druhým, dá se říct. Byla to nejlépe, tak nějak dá se říct řečeno, práce manipulanta ve sklepích, kdy teda jsem se dostal do styku s vínem, kdy jsem se naučil ty základní a důležité věci. No a potom už to byly takové různé speciální věci, jako zkouška mistra v lahovně, expedici. No a teď nakonec jsem zakotvil jako mistr sektárny, zatím teda, no. To zní lákavě, zkouška mistra v lahovně. Tak to bych mohl osvětlit, protože nás, mladé, kteří přicházíme sem na závod do Mikulova, zkouší doslova na všech možných profesích, aby prostě si ověřili naše schopnosti a znalosti a pak teda nakonec nás začlení. Že? Aha. A práce v té sektárně je složitá, nebo ne? No tak to je jedna z nejsložitějších, dá se říct, poněvadž pracujeme ve speciální výrobě, kdy teda víno jako hotové už dostává znovu, novou podobu a záleží opravdu na všech těch zaměstnancích, jak k tomu přistupují tou speciální technologií. Já jsem slyšela takovou velice hezkou historku, že vlastně šumivé víno vzniklo náhodou někdy koncem 17. století ve Francii v městě Ovie, kde sklep mistr kláštera, který se jmenoval Don Perignon, stočil víno, které se mu nevešlo do sudu, do lahvy, zazátkoval je nově vynalezeným korkovým uzávěrem, no a počas se zjistil, že víno, když se ta láhev otevřela, tak bouchalo a bylo pěkné, perlivé, šumivé. Je to správné? Přišlo z takhle? Tak to je, myslím, že opravdu věrohodná zpráva, ovšem já tak nějak jsem se dostal ještě k jedné zprávičce, kdy teda se říká, v legendě dá se říct, že prostě mnichové měli jednoho roku v tom 17. století bohatou úrodu a stáčeli víno nejenom do sudu a zbytek toho mladého vína stočili do lahví. No a tyto láhve, tak jako jste se zmínila, zazátkovali těmi korkovými zátkami a uložili je ve sklepě, jenomže nešťastnou náhodou tento sklep se sesul a ta prostora byla po určitou dobu uzavřena pro lidi, že tak nějak. A proto po určité době, když se ta suť odstranila, tak zkoušeli ty láhve otevřít, co to teda jako udělá, zjistili, že to víno prokvasilo, no a ten mok, který ochutnali, tak nějak zachutnal, no a různou takovou úpravou technologickými postupy přišli až na to, že teda šumivé víno se dá vyrábět záměrně a tak nějak
A máme dost sekty dospělý, na světě. Máme sekty. Mimochodem, které druhy se vyrábí v Mikulově sekty? Tak u nás na sektárně speciálně vyrábíme klasickou metodou, to je kvašení v lahvích. No a máme tak tři hlavní výrobky. Je to šumivé víno bílé Venuše, bílá demisekt, Venuše bílá Brit, jako suché šumivé víno, a Venuše červená demisekt. No a nový výrobek, který připravujeme, tak to bude Nike demisekt, to bude špičkový výrobek sektu z áčkových vín vyráběná. Pavle, chladírenský mechanik ve vinném sklepě, teď tam snad musí být konstantní teplota, co tam děláte? No, tak konstantní teplota by měla být, že od toho je to, nebo by mi to měl by to být sklep. Že no, v dnešní době změnil se způsob skladování vína, že moderní výroba vyžaduje velké nádrže, velké obsahy, které se musí chladit, podchlazovat. Že sklepy se nedají, nebo vlivem nákladů vysokých se nedělají pod zemí, dělají se totiž sklepy povrchové. To jsem nevěděl. My u nás na závodě máme dva sklepy povrchové, jeden sudový, jeden cisternový. A ty se chladí uměle, že jo? Ty se chladí uměle, právě v tom spočívá smysl mé práce. No ale já předpokládám, že doma máte svou vinici a že tedy ty běžné vinařské práce ovládáte také. No tak jistě, k tomu jsem byl vedený svým učitelem, dá se říct. Nejen otcem, ale i učitelem od malička, tak jako můj bratr tady a i ostatní doma. Rozvoj moravského vinohradictví se datuje od dob markrapěte Jana Jindřicha. On totiž nechal osázet vínem, vinou révou, svahy pod Špilberkem.
Není divu, protože to byl bratr Karla IV. A svého bratra prakticky předběhl s vínou Révou o pěkných pár let. Byl rychlejší, byl možná i bystřejší, ale přesce se v souvislosti s vínou Révou toho ví víc o Karlu IV. Jak je to možné? No, zasloužil se také o to kronikář Beneš Krabice z Vajtmile, který ve své kronice píše, že Karel IV. V roce 1348 přivezl Révu z Rakouska, později také z Francie, a vysázel ji na Karlštejně, na Mělnice a v Praze na Vyšehradě. No, to byl osobní kronikář Karlův, takže není divu, že mu trošku zafandil. Že jo, taky. No a dále víme, že v době jeho vlády, v době vlády Karla IV. Bylo v Čechách, bez Moravy a bez Slovenska kolem 4000 hektarů vinic, zatímco v současné době má Česká vinohradnická oblast jen 510 hektarů. A kdy nastal ten úpadek takový? Takový velký úpadek toho vinařství nastal koncem 16. století a byl způsoben jednak tím, že se rozvíjel obchod, řemeslo, později průmysl, začal se pěstovat chmel, vyrábět pivo a to se stalo největším konkurentem v české oblasti vínu. Doba temná i pro víno prakticky. Jistě. Vítězslav Hubáček, kterého vás tímto představuji, je odborníkem přes víno, je to odborník přes karlštejnské víno, vedoucí výzkumné stanice vinařské v Karlštejně, říkám to správně, a autor také velice zajímavé knihy Karlštejnské víno, ve které se ještě dostaneme. Já se přiznám, že o karlštejnském vínu toho vím málo, ale vůbec nic nevím o pražském vínu. Soudím, že pražské víno, no víno v Praze se pěstuje, no vína Réva se v Praze pěstuje na vinohradech. Tak. To je omyl, v současné době už je tomu jinak. Z historie víme, že Praha byla velkým vinařským městem, protože měla i svůj horenský úřad ve staré době. A v současné době už tam zůstaly jenom zbytky vinohradů, které jsou v Troji, na Svaté Kláře a na Salopce. Celkem má pražské vinařství 11 hektarů vinic. A když bude chtít někdo okusit víno pěstované v Praze, kde ho sežene? Jaká to je značka? No, takovým posledním reprezentantem pražského vinařství a vína je primátorský hrozen, údajně vyráběný z hroznů z pražských vinic a zpracovávaný v českých vinařských závodech na Mělnice. Vítězslav Hubáček ví, o čem mluví, protože to je předseda cechu českých vinařů. Já bych si vás tady představil daleko lépe v historickém kroji, protože pro mě předseda cechu vinařů, to je historická záležitost. Co to znamená ten cech? Co to obnáší? Jistě, cech českých vinařů navazuje na starou tradici cechů vinařů, které už byly od 15. století, byly v Praze, na Mělnice, v Lounech, v Litoměřicích i v dalších městech a později z nich byly vytvořeny tzv. Vinařské spolky, Vinařský spolek pro království české, Zemský vinařský spolek, Vinařský spolek pro Mělník a okolí a další. No a později pak z toho vznikl náš cech českých vinařů, který opravdu chce znova zvelebit české vinařství. Vidím, že tady máte, volíte medaily cechu českých vinařů. Je krásná, Jaroslave, vaši na kameru. To je takzvaný vinařský řád Karla IV., který cech českých vinařů uděluje zasloužilým členům, kteří se proslavili nějakým zvláštním činem ve prospěch českého vinohradnictví. A čím se nyní proslavují čeští vinohradníci? Respektive, abych se zeptal kulantněji, jaká je dneska specialita, řekněme, karlštejnských vín? No, v poslední době se přešlo celostátně na výrobu takzvaných známkových vín, proto i v Karlštejně máme své speciality, a sice víno bílé, růžové a červené, nazvané po čtvrté ženě Karla IV. Eliška. A pak máme takzvané karlštejnské bílé, ano, a karlštejnské červené. Tady Eliška, čtvrtá žena Karla IV. A tady je červenající se Eliška. Ano. Vítězslav Hubáček je autor, jak už jsem říkal, knihy Karlštejnské víno. Mě tady totiž v té knize zaujala jedna věc, která bude zajímat jistě všechny vinaře. Vítězslav Hubáček sestavil takzvanou mini vino abecedu. Já jsem nikdy netušil, že by víno mohlo být ženské. To je tedy takové měkké, skoro bezkyselé. Ano, ano. Nebo víno vysvlečené, nebo že je víno útlé, nebo uhoněné, tupé, tělnaté, sešlé víno, sesazené, rozbité, pytlíkovité, němé, víno lechtivé dokonce, víno klackovité, víno buclaté, dokonce víno bezcharakterní.
To odkud jste vzal všechny ty krásné názvy? Těch názvů je daleko víc. Je to takzvaná vinařská latina, to jako mají něco podobného myslivci. No a chybí tam samozřejmě ještě víno, například Tříchlapové. Jaké to je Tříchlapové? No to je, když jeden pí a dva ho musí držet. Nebo tam chybí víno Punčochové. To je víno tak kyselé, že když se naleje do punčochy, tak se ty očka v té punčoše stáhnou tak, že z ní nevyteče. To jistě ne. Já si myslím, že by na každé láhvi potom mělo být napsáno třeba tady Eliška, tam napsáno víno Tříchlapové třeba. Že aby člověk věděl, s kým má tu čest. Eliška nic neřekne, ale taková to, takový termín z abecedy. Na zadní straně té láhvi je takový přídavný štítek, ano. Kde tom, o tom víně je popsáno, jaké to víno je, i dokonce k jakému pokrmu se hodí. To se zrovna dívám, to je zajímavé. Já jsem před nějakou dobou už na to přišel, že v tomhle pořadu sloužím hlavně jako stojan, držák, pouštěč, archivář, prostě všechno takovýhle. A občas mě taky někdo nechá zaspívat. Obvykle to mají být písničky nový. Přiznám se, že tentokrát to není nová písnička. Podívejte, já bych řekl, že je to spíš stará písnička. Ale ona svým způsobem vlastně čekala na tenhle pořad. Nakonec, ať to pamětníci posoudí. Bývala s Agnes jak mladý víno, při prvním polibku se každej spil. Pro tebe, Agnes, jak pro žádnou jinou, den začal půlnocí a krátkej byl. Mívala s Agnes tělo tak bílý, jako je nejhladší bělostnej sníh. Dovedla s Agnes milovat jen chvíli a nikdo nevěřil, že to byl hřích. Víno dál teď na jazyku válej, starý víno ročník 26. Když ti chutná, tak si klidně nalej, je v něm aspoň 1000 padlej hvězd. Už nevíš, Agnes, kdy přišly vrásky, kdy tvírty změnily se v růžovej kříž. A tělo, Agnes, od samý lásky, to krásný tělo svým neuvidíš. A teď tu, Agnes, na rohu stojíš, kdyby šel Polda, tak se ztratíš včas. Jen vínu, Agnes, i když se bojíš, jen vínu prospěje proležet čas. Víno dál teď na jazyku válej, starý víno ročník 26. Když ti chutná, tak si klidně nalej, je v něm aspoň 1000 padlej hvězd. Víno dál teď na jazyku válej, starý víno ročník 26. Když ti chutná, tak si klidně nalej. Věřte nebo nevěřte, ale v nejznámější české vinařské oblasti na Mělnicku se nám nepodařilo najít ani jednu vícegenerační vinařskou rodinu. Za to s pomocí mělnických jsme objevili pro nás neznámou oblast Litoměřickou a v ní vícegenerační vinařskou rodinu Hrabkovských. Otec Antonín je tu s námi, je vedoucím vinařství v Žalhosticích. Kde jste nechal syna? Syn zůstal doma, je nemocen, ale kdyby tady byl, tak by mě určitě pomohl. No, pomohl, takže teďka budete muset pomoci sám sobě a říct i o něm. Co vlastně dělá tedy syna, kde? Syn vyšel školu na Mělnice a pracuje jako technik, vinař ve státním statku v Roudnici nad Labem. Já jsem začal, respektive takhle, moje rodiče měli vinici už doma. A moje matka se narodila v Blatnici pod svatým Antoníčkem, kde měli vinici a odtud, když přešla nebo vdala se do Ždánic, kde jsem se já narodil i můj otec, tak tam začali teprve budovat ty vinice. Vybudovali je a celkem je vedla ona sama. A ta mě celkem vnukla, že lépe je vinařit, než všechno ostatní kolem zemědělství.
Proto jsem se snažil během těch 2 let, co jsem musel být doma a pomáhat, tak v létě jsem dělal na vinici a v zemědělství a v zimě jsem navštěvoval továrnu, kde jsem musel poměrně dost těžce pracovat, proto jsem si spíš může říct, vynutil jít do Bzence, do vinařské školy, kde po absolvování jsem se dostal ještě dál do Karlštejna, kde jsem strávil 8 let a tam odsud teprve do Žalhostic, do státního statku Litoměřice. Tam jste se stal vedoucím. Takže o vás platí tedy to staré přísloví vinařské, že do Bzence vede cesta rovná, ale z Bzence už cesta klikatá. No, to platí o vás, Karlštejn, Žalhostice. No a konečně jsem se usídlil v Žalhostici, kde jsme začali budovat nové vinice pod úpatím Radobylu. A poněvadž je to celkem vesnice s tradicí velmi starou, kdy v roce 1057 kníže Spytihněv předal 2 vinice i s vinařema Štěpánskému klášteru, Dominikánskému klášteru. Vaše vína jsou známá, ta litoměřická, mě spíš upoutaly tady tyhle návrhy na nové viněty, ale překvapilo mě to, že většina z nich má na obrázku loď. Co to má společného s vínem? Právě v té době, tady jak vidíte, do toho Karla IV., to je právě Karel IV. Jako donát. Já to ukážu. Kdy předává Litoměřicům ten Radobyl s těma okolními svahy. Tak to chceme na důkaz taky obnovit a chceme mít značkové víno Radobyl. Mm-hmm. Jinak všechny ostatní vína, která tam byla vyráběna, byla posílána do Saska a do Drážďan přes Polabí. To znamená, že všechno naznačuje tomu, že všechny viněty budou s lodičkou a s nějakým jiným tématem. Mm-hmm. Jinak je to Sláva Jílek, akademický malíř, který nám ty viněty dělá. Ano. Tady ještě prosím vás zajímavost jedna, že tady v tom rohu, jak je vidět ten nůž s tím hroznem, že to je jediný, co tam bude. Dále je tam ještě některé. Ano, takové hezké přísloví. Voda studí břicho i nohy, víno hřeje tělo a rozpaluje duši. Pěkné. Já to teď ale úplně obrátím. My se pořád bavíme o družstevním a státním vínu, tedy ze státních statků, ale vy jako správný vinař musíte mít svůj sklep. Máte ho? Já bohužel sklep mám. Tady bohu dík snad. Bohu dík. No, je to i někdy bohužel. No, když se tam zapomene. Aha, tak ne. Já mám vlastní vinici, mám vlastní sklep, a taky ty synové, když se ten první, jak tady říkám, narodil, tak byla poměrně dost veliká sláva a byl už pokřtěn vlastně, že jo? A ještě dodneska si vzpomínají okolní sousedé na to, jak se narodil můj první syn. A to může potvrdit i porodní babka, která se u nás zastavila, pak nemohla domů. Jaroslav Vigr tady zpíval víno roční 26 vinaři. Je to dobrý ročník, nebo dá se ještě pít vůbec víno tak staré? Tak víno jako tak staré, samozřejmě, že teda se nepožaduje, požaduje se vína převážně jen mladé. Já se tam, jestli se požaduje, jestli se dá pít. No tak pít se dá, určitě, že se dá pít. Ale dobře. No tak, to je tak realita, když opovědám. Rychle povědět. A teď mě ještě říkajte, jak je to s tím zvykem, vy jste tady Moravák, to už jsme tady se prozradil, český vinař Moravák, že když přijde někdo do sklepa, tak se začíná pít bílé víno a potom nakonec v závěru se pije červené. Jak tenhle zvyk? No jednak toho bílého je daleko víc, takže se od toho bílého začíná a tím červeným se končí. Říká se, že jednou z největších obcí vinařských na Československu je Bratislava. Má více jak 1000 hektarů vinic. No, z Bratislavy je kousek do Sence a do Pezinoku, kde žijí a pracují Hečkovi jedna z největších, snad nejstarších vinohradických rodin na Slovensku. Je to tak? Tak malo by to tak být. Jsou tady s námi. Já vás představím takhle zprava doleva. To je soudruh Jan Hečko, Josef Hečko, jeho bratr, mladší bratr, jeho syn Josef a jeho žena Gizela Hečková.
Všichni čtyři vědí o víně toho tolik, že by tady mohli vykládat 2 hodiny. Já jsem to včera vyslechl všechno, je toho moc. A chybí tady ještě další příslušníci rodiny, chybí tu váš syn Milan. Ten tady nemůže být dneska. Lebo je vel chorý, má hnisavou angínu a nemohl se dostavit, ale poslal víno. Takže zaměstná nějak, že je jednotné rolnické družstvo Bratislava Vinohrady. Je tu za něho jeho víno, jakoby to byl s námi. Já jsem říkal, že jste jedna z nejstarších vinohradnických rodin na Slovensku. Tradice se háš kam? No tak bych to mohl povedat, že náš, keď už jste takto teda to jak si oboznámil, že naša rodina pochádza jako vinohradnická, čo můžeme my už tu tvrdit, je pradet, je ze Smolenic, který tam žil a bol vinohradníkom. No a odtiaľ potom prešiel náš dedo Ján, který žil v Suchej, už toho červeného vína, čo poznáte, toho Havďu a tak ďalej. Takže ten prešiel jako 9-ročný, potom už po smrti svojho otca, už z určitej udalosti, čo tam sa odehrála rodinej, pravda, prešiel pracovať ako mladý chlapec, v tej dobe to tak bolo, to vieme, do Rošindola, otec sa dostal potom do Zvončina, do Suchej. No a nemusím sa ani snad ptáť, jestli váš otec byl vinár, to je celkem jasné. To je samozrejme, takže náš deda, abych ešte dokončil toto, v skutečnosti bol jeden priekopný z vinohradníkov, v okolí Trnavy, na západném Slovensku, už pri štiepení. Však jeho najstarší syn, Ján Hečko, ktorý je vlastne otcom Františka Hečku, je na fotke vidieť, že teda je tam podpník Viniča. To je známe s tým, že v skutečnosti sa toto prevádzalo a robili to len určité niektoré rodiny vinohradnícke, ktoré sa v tejto veci vedeli vyznať v tej dobe. Vy jste trošku předběhl můj plán, ve kterém se vás chci vyptávat, ale když se říkne František Hečko, samozřejmě máme na mysli červené víno. Ano. Červené víno jako román. Ano. Když psal František Hečko, tento román čerpal z rodinných vzpomínek? Čerpal z rodinných událostí, bych mohl povedat, asi takých 65%. To byl váš bratranec, abych to uvedl. To je bratranec náš, ano, lebo naši rodiče byli jako bratia. Jeho otec byl Ján, můj byl Martin. Řekněte mi, je dobré být pěstitelem vína? No, tak toto je, bych povedal, že já jako vinohradník hovorím, že pestovat víno je ušlachtilá věc, je to v skutečnosti taká profesia. Já sám si nemůžem si pomoct jako vinár, já ho chválím samozřejmě. A já myslím, že tak budu snad vědět nás, snad aj druhý, protože my dorábáme, by som povedal, taký nápoj, ktorý je ušlachtilý. Občasňuje. A teda však občasňuje. A je používaný v každých príležitostiach, osláv a tak ďalej. Takže už s týmto je to vidieť. Je to vlastne mok, by som povedal, výtažok z hrozna, víno a tak ďalej, tak ktoré potom, pravda, jak bych povedal, nás vinohradníkov reprezentuje s tým, že teda dorábame toto víno. A máte nejaké vzpomínky na svého otce ve vztahu pochopitelně k vám a k vínu? Mám na otce mojho vzpomínky, lebo už tak vychovával náš děda mojich strýcov, tých bylo 5, kteří byli všetci vinohradníci, jeden byl můj otec z nich, který pokračoval. Samozřejmě já na mojho otce mám také vzpomínky, že ani snad by som povedal, nevím si představit už za zapálenějšího vinára, jako byl můj otec, který v skutečnosti vinohradníctvo veľmi obľuboval, rastol, žil v ňom a nás aj v tomto vychovával. Teda už od deda dával nám príkladom, ktorý bol veľký vinohradník, on sám bol veľký vinohradník, teda známy široko daleko. A vždycky od nás žádal, od synov, teda 2, čo sme, by som povedal, tak išli smerom ako technologickým, ja skôr vás agrotechnickým, vychovával, že musíme byť majstri svojho remesla. Toto nám vždycky prizvukoval a to bolo jeho heslo, s ktorým nás dával do života. Vaše povolání je, já to řeknu laicky, ono to má daleko honosnější titul, ochutnávač vína. No, není to celkom tak. Já pracujem na štátné inšpekcii v Bratislave a vykonávám funkciu odborného inšpektora pre odvetvie vína. No, ale ochutnávate. No, to je moje hlavné povolání, samozřejmě. Já jsem to jednou viděl, víte, to je skutečný obřad. Můžete nám ukázat, jak se ochutnává víno? Máte to před sebou? No tak čo, už jak to bolo povedať našim spevákom, áno, v prvej rade, v začiatku, no v prvej rade si musíme pozrieť na to víno, ako to vyzerá. Áno, posúdime,
farbu, prípadne čistotu, vzhľad vína, tie čisté, áno. Potom pozrieme si farbu, áno. Potom víno jemne takto zatočíme, aby na tie steny sa víno chytilo a odparovali sa z neho tie buketné látky. Potom víno dáme k nosu a dáme si poriadny dúšek, áno. Ochutnáme, teda ovoňáme. A potom konečné víno ochutnáme tým spôsobom, že si ho ústa jazykom pritlačíme na hornú. Aby sa nám tenká vrstva ano. Po celých ústach, jak víno v tenké vrste rozsiahlo a tým sa uvoľňa všetky buketné látky a ale môžeme dobre posúdiť. Toto sa mi vidí, že bude pravdepodobne tramín. Senecký tramín. No vidíte to. Finále nám vyšlo. Tak vy jste nám o svém povolání něco řekl, do toho jste nám předvedl prakticky. To asi není všechno, že jo? Ale tak. A vy jste vedoucí trvalých porostů. To je pro mě taky záhada. Co to je? To je trvalé porosty, znamená, že v ten se pod toho započítají vinice, sady ovocné, ovocná školka a pivnica. Tak toto obhospodarujem, tak u nás na štátnom majetku v Senci máme 288 hektárov viníc, máme tam 60 hektárov sadov a máme tak asi 20 vagónov vína. Toto víno odezdávame potom vinárským závodom a určitú časť predáme v svojich viechách. Vy ste známy odborník přes víno, to všichni tady víme a nepochybujeme o tom, ale byla chvíle, kdy jste byl v koncích a kdy vás vaše žena musela zastoupit. To my zase víme od ní totiž. Jak to bylo? Tak manžel ochorel, má hnisa v angínu. Vidíte, je to v rodě teď. No, je to asi v rodě. A bylo třeba na konkurs do Budapešti vína. No hovorí, jako já teraz vychutnám to víno, keď já nemám chuť, nemám vůni. Hovorí, vieš čo, já jsem tě zasvětil do toho kumštu. A hovorí, no musíš ísť ochutnať a vybrať. Máme tam dobré vína, tento rok sa nám ozaj, ano. Lebo ozaj každý rok, jak to aj tu bolo povedané, že rok robí teda, jaké tie vína sú, či sú kvalitnejšie, lebo sú menej kvalitné, že ozaj to na tom, záleží. Záleží, áno. No a teraz mi postavil vzorky, viete, očíslované. Súdy sú očíslované a tie vzorky tiež sú očíslované. No a teraz chutnali sme, tak čo povieš, ktoré vybereme? Hovorí, škoda by bolo neísť na ten konkurs do tej Budapešti. Dobre, no tak ja som ochutnávala a hovorím, no podľa mňa by som poslala toto, tri vzorky to mali. Tri vzorky. Vy ste poslechl? Musia, čo som mal. To by mal druhý poradiť, keď to bolo doma. Podotýka, my sme neboli doma, sme boli v škole. To ešte boli študenti. No ja som tam aj pracovala určitý čas v tom pivničnom hospodárstve. No tak sme, to bolo jeden deň a na druhý deň, to už bol posledný termín. Tak rýchle auto naštartovať a do tej Budapešti. Tak sme tam prišli, ale už poslednú minutu. Práve sme prichádzali, čo zamykali už pivnicu, takže už sa končilo, ale sme ich uprosili. No a hovorili, no keď ste prišli až zo Slovenska, tak ešte vám to vezmeme. Tak nám to zobrali, no a čo sa stalo, čo sa nestalo? Získali sme zlatú medailu. No získali Miller. Ste. Vy ste získali, sme vypříbeli na zíkaj. Miller Turgau získal zlatú medailu. Tak som bola samozrejme pyšná, že ja som to vybrala a že získali za tú medailu. Ja sa trošku teďka... Ďakujem ináč teda za túto, to je túto nejako verejne. To je zásadná príležitosť. Áno. Syna som trošku opomnel, co vy deláte? Ja viem, ja som to slyšel a je to hrozne složité, môžete nám to říct vy? Tak nie je to až také zložité, ja pracujem tam, kde je otec, na štátnom majetku Senci. A mám na starosti investície, rekultivácie a rekonštrukcie viníc. Tak obrazne povedané je to výsadba nových viníc a obnova ako starých viníc. Ako vieme, že vinič ako taký má maximálnu životnosť vo veľkom výrobe 40 rokov. Takže potom je potrebné ho obnovovať. Takže to je vaše práce. To je moje práce. Ja vám položím otázku, ktorú dávame v tomto pořadu velice často a velice rádi. Čeho si nejvíc vážite na svém otci i na svém strici?
To sa nepripravím na to. Na to sa nepripravím. Nie, tak predovšetkým musím povedať, že ich úžasnú takú zanietenosť pre ten obor, to myslím si, že my mladí až takú lásku k tomu remeslu častokrát nedosiahneme. Možno je to vekom alebo praxou, to nadobudneme, ale teda proste tú úžasnú lásku k tomu remeslu. Teď otázku na závěr, už tady jednou padla, a chceme slyšet odpověď ze Slovenska. Jaké víno máte nejraději? Já můžem hovorit, no já mám tak nejradši víno také, jaké se u nás v Suchej pestovalo. Ano, to bylo také víno, kde se, ještě za mojho otca nebohého, ano, kde se poměšalo aj biele, aj červené hrozno dohromady a dostali jsme takzvaný šiler. Ano, to je lahodné víno, v tom víne cítit slunko a všetko, viete. Tam tú kyslosť toho bieleho vína troška zakrývá to hrozno červené. A také víno mám, také lahodné, štihle, ako hovoril kolega z Karlštejna. Áno. Také víno panenské, áno, tak. A vy? No ja bych asi takto. Ja som vybudoval v Senci Vinice, od základu, pravda. Už 20 rokov tam pracujem, takže som si tam zvykol aj na vína a ja zase teda sedecké. A to tým, že samozrejme to aj tak už ako prirodzené každému vinohradníkovi k srdcu, lebo každý vinohradník to svoje má. Najradšej aj ten druhý, keď navštívime, teda sa kontrolujeme. A to býva, že sa vinohradníci navštevujú. A jeden druhý odkontroluje, lebo sám nepoznám aj chyby, aj kvality, tak ako vy ten druhý poví, pozor Jozef, toto máš takto, hen tak, toto je vynikajúce a toto by potrebovalo to a to, hen to a tak ďalej. Takže aj tuto ja obľúbujem vína, keď som bol mladší, som mal rád vína voňavé, snáď aj také nasládle, teraz mám vína tvrdšie a končím s červenýma. To mi ide ako teraz na chudu, už staršiemu, pravda, týchto rokoch. Ja myslím, že červené vína nás majú ako si starších tak nejak inšpirovať, lebo čo ja vím, čo snáď. Ja to by musel... No dobre, však asi takto. Proto sa taky říká, že červené víno je mlékem starců. No vidíš, jak si dopadl. Karel Čapek napsal kdysi fejeton o vzácných vínech. A ten svůj fejeton končí slovy. Pane vrchní, přineste mi víno. Ale já bych vám to řekl, já bych chtěl víno vážné. Žádného mladého fanfarona. Já bych chtěl víno upřímné, víno plné kuráže, víno plné vášně. Já bych chtěl víno, které se vyzná v umění, víno zčetlé, víno, které zná kus světa a přece má v sobě tragičnost Beethovenova adagia. A přece má v sobě drobet úsměvu. Prosím, pane, hned to bude. Dnes jsme si povídali s lidmi, kteří mají rádi svou práci, tak jako mají rádi zem, kterou obdělávají a která jim za to ve svých plodech dává žár, vůni a slunce. Přátelé, připijme té zemi. Můj táta byl mistrem svého řemesla. Jeho sláva široce se roznesla. Znal přiložit ruce k dílu, znal taky vtip, nejen sílu. Takový můj táta byl. Profese se dědí z otce na syna. Tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů děti, pro svou práci zaujetí. Taková je rodina. Náš táta byl mistrem svého oboru. Už nesleví nic z jeho obzorů. Mají spolu lásky stejné, vždyť každému hned je zřejmé. Takový jak táta bude syn. Profese se dědí z otce na syna. Tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů dědí děti, pro svou práci zaujetí. Taková je rodina.